Vážení diváci, dovolte mi, abych přivítala dnešní milé hosty, a to paní překladatelku, začnu ženou nejprve. I'm sorry, I will start with woman first. Of course. Paní Elišku Gottliebovou. Dobrý den. Dobrý den. A mistra Kešena Maturu. Dobrý den. Dobrý den. To je překvapení příjemné. Pan Matura, přestože, jak můžete vidět, je Ind, you're Indian. My grandparents, yes. Pan Matura s paní překladatelkou Eliškou přijeli za námi, aby nám něco pověděli o pranic healing. Co to je vlastně, když to řeknu anglicky, ono to má oficiální anglický název, pranic healing, ale v češtině to znamená, paní Eliško. What is it? Pranic healing in what does it mean in Czech language? Well, pranic healing is actually the science of life energy or prana. Pranic healing je ve skutečnosti věda o životní energii, práně. And how it affects your health and well-being, so physically, emotionally, mentally. A jak ovlivňuje vaše zdraví a dobrý pocit, jak fyzicky, tak emocionálně i mentálně. Takže by se to dalo říci pránou ku zdraví. So we can say to health with prana? Yes, better health with prana. Prana is a substance which we find in the air, in the earth, in the water. Ano, můžeme říct ke zlepšímu zdraví díky práně. Prána je substance, kterou najdeme ve vzduchu, ve vodě. So our physical bodies are constantly absorbing this life energy or prana or ki or chi. A naše těla neustále vstřebávají tuto životní energii, pránu, ki nebo chi. And it's absorbing it in the cells. The cells are processing it and then expelling what is left. A vstřebává je do buněk, které ji využijí a potom vyloučí to, co zbude. And when the cells process it, it is distributed also to other parts of the body. A ve chvíli, kdy ji buňky zpracovávají, tak je rozvedena do celého těla. And whenever this distribution system, sometimes it becomes it malfunctions. A někdy dojde k tomu, že ten distribuční systém nefunguje správně. And then the body becomes sick. A potom tělo onemocní. And there are many reasons this happens. It could be a bacteria or a virus. A dochází k tomu z mnoha důvodů. Může to být způsobené viry, bakteriemi. It could be a genetic cause. Může to být nějaká genetická příčina. It could be stress or sadness or anger. Může to být stres, smutek, zloba. And with pranic healing, what we do is we remove the energy that is causing the imbalance. A to, co děláme v pranic healing, je, že odstraníme tu energii, která tuto nerovnováhu způsobuje. So we use our hands to take it from the cells and the energy centers. A používáme naše ruce, abychom ji vyjmuli z buněk a z energetických center. And when all this energy has been removed, we replenish the prana inside the cells, inside the body, with healthy, fresh energy we derive from the environment. A když je tato energie odstraněna, tak poté doplníme čerstvou pránu, tak aby buňky měly dostatek energie, pránu, která se nachází všude kolem nás. And then people feel better. A potom se lidi cítí lépe. So. Long answer to short question. Takže je to dlouhá odpověď na krátkou otázku. Jak jste se dostal k práně a k pranic healing? How did you start with prana and pranic healing? That's a good question. To je dobrá otázka. I started out wanting to become a doctor. Já jsem here in Czech Republic or? No, in Amsterdam in the Netherlands. V Amsterdamu v Nizozemí jsem začínal tím, že jsem studoval na lékaře. I was born in the Netherlands, so that's why. Narodil jsem se v Nizozemí. So I studied medicine. Takže jsem studoval medicínu. And during my studies I found that I loved working with patients and trying to help them. A během studia jsem si uvědomil, že miluji práci s pacienty, že jim chci pomáhat.
But the whole system surrounding modern medicine, I did not enjoy. Ale ten celý systém, který obklopuje moderní medicínu, to se mi nelíbilo. So I started looking elsewhere. That okay, is there something else that gives me more pleasure? A tak jsem se začal poohlížet jinde, jestli dokážu najít něco, co mi bude přinášet větší radost. So I decided to go into medical research. A přešel jsem do lékařského výzkumu. At the same time, I started looking to other forms of healing. A současně v té samé době jsem hledal i jiné způsoby léčení. Like massage. Například masáž. Herbal therapies. Používání bylinek. Aromatherapy. Aromaterapie. You know, emotional body work. Práce s emocionálním tělem. I mean, lots and lots and lots of things. Opravdu hodně věcí. So at one point a friend of mine told me he was going to do a workshop. A v jednu chvíli mi můj kamarád řekl, že se chystá jít na seminář. And what he described this energy healing thing called Reiki. A popisoval mi takovou energetickou léčivou věc, říkalo se tomu Reiki. And when I heard him speak about it, I thought, oh my God, he's going to a sect. A když jsem ho poslouchala, jak o tom mluvil, tak jsem si říkala, no to je teda průšvih, ten spadne do nějaké sekty. So I had the visions of him, you know, disconnecting from his family and all this stuff. Ono to bylo i tady, velice moderní jeden čas, před pár lety. Reiki was very popular here also a few years ago. Ale ne úplně to gro té léčebné síly a reiki, ale taková ta sektářská, takový ten sektářský nádech malinko. But not the really basis of reiki, but this sectarian thing surrounding it. Yeah, exactly. So I got the same feeling, so I said, okay, I'm coming with you. Ano, přesně, a já jsem měl stejný pocit a tak jsem řekl, dobře, ale já jdu s tebou. Just to make sure that you will not go into a sect. Abych se ujistil, že nespadneš do nějaké sekty. And actually we had a lot of fun. A vlastně jsme si to užili. And that was my first introduction to energy or prana or ki or chi. A tohle bylo moje úplně první setkání s energií, pránou, ki nebo chi. So I thought, hey, this is interesting, let me investigate further. A zase si říkal, tohle je zajímavé, to bych chtěl víc prozkoumat. So I did a lot of other classes and systems that deal with life energy. A tak jsem prozkoumal hodně dalších seminářů a systémů, který se zabývají životní energií. But they never really satisfied me. Ale žádný z nich mě úplně neuspokojoval. Co vám chybělo? Dokážete to říct? What did you miss? Can you describe it? Well, see, I still have a very scientific mind. Já mám pořád hodně vědeckou mysl. And in my opinion, the universe is logical. A podle mého názoru je vesmír logický. It's made of laws. Je založený na zákonech. Even though that which is behind the laws might not be bound by it. I když to, co se skrývá za těmi zákony, třeba tomu nemusíme úplně rozumět. But the universe that humans live in is logical. Ale ten vesmír, ve kterém lidé žijí, je logický. So, in my opinion, whatever we do in the sense of healing and well-being has to be logical. The basis of it has to be logical. Takže podle mého názoru, cokoliv se týká léčení, práce s energií, tak ta podstata musí být logická. So in all the other healing modalities I tried, I did not find a strong, logical, well-researched basis. A v těch energetických systémech, se kterými jsem se setkal, jsem postrádal tu logickou a řekněme až vědecky prozkoumanou podstatu, ten základ. And when I did pranic healing, it all just, all the pieces fell together. Here was a system that was well researched, well defined, and everything made sense. A u pránického léčení, u pranic healing, najednou všechno to zapadlo dohromady.
protože byl to logický systém, byl velice dobře probádaný, popsaný a dávalo to smysl. And the most important thing for me, the real eye opener. A ta opravdu nejdůležitější věc, to co mi otevřelo oči. It didn't matter who did the healing, so you do a class of a weekend and you start to do healings. Vlastně nezáleželo o tom, kdo se pokouší to léčení dělat, protože absolvujete víkendový seminář a potom už můžete začít to léčení dělat. And it didn't matter whether you had just done the class of been healing for years. A nezáleželo na tom, jestli jste úplně poprvé absolvovali nějaký takový seminář, nebo jestli už jste se předtím roky zabývali nějakým léčením. If you do healing A, the result is B. Když uděláte to léčení A, tak výsledek bude B. Regardless of who does the healing. Bez ohledu na to, kdo to dělá. And that to me was like wow. A pro mě to bylo jako wow. Yeah, because the same in medicine, you give a pill, and in general, exceptions of course are always there. If you give a pill A, the outcome is B. A je to podobné medicíně. Dáte někomu tabletku a až na výjimky, které se objevují všude, tak výsledek je A je pilulka, B je výsledek. So it fit with my logic. Takže potřebujete, aby vám vše dávalo smysl. So you need things that make sense to you. Yes. Využíváte také měřící přístroje? Do you also use some measuring instruments, technology? Yes. Actually, we use our hands. Ano, okay. Vlastně my používáme naše ruce. So your hands are actually very sensitive measuring instruments. Vaše ruce jsou ve skutečnosti velice citlivé měřící nástroje. And your hands have incredible capacity for healing and love. A vaše ruce mají ohromnou kapacitu pro léčení a lásku. So with a little practice, anyone can sense this life energy or this prana. A s trochou zkušenosti může každý tuto životní energii, tuto pránu cítit. And once you know how it feels, you can sense it in everything and everyone. A jakmile víte, jaký je to pocit, tak jste schopni cítit ve všem a v každém. So we can do an exercise if you like. Takže jestli chcete, můžeme si to vyzkoušet, můžeme si dělat takové malé cvičení. Ano, ráda. Yeah. Okay, so it's very simple. You just hold your hands like this. Je to velmi jednoduché, dáte ruce takto před sebe. And then connect the tip of your tongue to your upper palate. A přiložíte špičku jazyka na patro. And then open your armpit slightly. A trošku otevřete podpaží. And then smile a little bit. Trochu se usmějte. And just breathe for one or two minutes. A tak minutu dvě zvolna dýchejte. And relax, don't expect anything. Uvolněte se, nic neočekávejte. And gently and softly be aware of your hands and your fingers. A jemně vnímejte své dlaně a prsty. You can open your eyes, you can close your eyes, whatever you're comfortable with. Můžete mít otevřené oči nebo zavřené oči, cokoliv je pro vás příjemné. Take your time, don't rush it. Nespěchejte, uvolněte se. And if you sense something between the hands and the fingers, a ve chvíli, kdy něco cítíte mezi dlaněmi a prsty, you can move your hands apart. Můžete jemně oddálit ruce and bring them back together. A zase je trochu přiblížit k sobě. And you can repeat that a few times. A několikrát to zopakovat. Now the longer you take, the more clear the sensation will be.
A čím více na to dáte času, tím výraznější a jasnější ten pocit bude. And for most people, after a few days of practice, every day a few minutes. A u většiny lidí, když tohle dělají každý den pár minut, you will feel things happening between your hands and fingers. Tak cítí, že se něco mezi dlaněmi a prsty odehrává. What you're actually feeling is your own energy body. A co v tu chvíli cítíte, je vaše vlastní energetické tělo. Also known as the aura. Říká se mu taky aura. Or the etheric body. A nebo eterické tělo. Did you sense anything? Cítila jste něco? Yes. Here. Very good. Yeah. Very hot. Very hot. Yes. Yes. Ano, na dlaních bylo to hodně horké. Yeah, so some people feel heat, others feel a tingling. Někteří lidé cítí teplo, někdo cítí brnění. Some people feel like they're pulling gum apart. Někdo cítí, jako by natahovali gumu. Other people have the feeling that they're squishing a balloon. A někdo má pocit, jako by stlačoval balónek. A co teď s tím? Co dál? Okay, and now we felt something and what to do with it? What's next? So next, the next step that we do is teach people how to sense the energy body and the chakras, the energy centers in themselves and other people. A další věc, kterou lidi učíme, je, jak mají cítit energetické tělo a čakry sami na sobě a na jiných lidech. So the technique is actually very simple. You just don't expect anything. Ta technika je ve skutečnosti velice jednoduchá. Nic neočekáváte. You put your awareness slightly here, lovingly and softly. Velice jemně vnímáte své dlaně. You can use either hand, doesn't really matter. Nezáleží na tom, kterou ruku používáte. And you just mentally say, okay, I will feel the energy body of this person. A mentálně si řeknete, vnímám energetické tělo toho člověka. Or I will feel my own energy body. A nebo cítím svou vlastní energii. And then you just move towards that person. A potom velice jemně přiblížíte ruku k tomu člověku. And at some point the sensation you felt here, you will feel here as well. A v určitém místě začnete vnímat ten pocit, který jste předtím vnímali mezi rukama, tak ho ucítíte takto. So then we know that the energy body of Eliška is about here. So, a my víme, že energetické tělo Elišky je zhruba někde tady. So then you can sense it all over her. A můžeme ho cítit všude kolem. That was interesting, for instance, when we go to her throat area. Co je zajímavé, když teď jdeme do oblasti krku, it bulges out. Tak je to vyboulené. Because why? She's thinking very hard and speaking. Aha. Je to způsobeno tím, že teď hodně přemýšlí a mluví. So the energy accumulates on this part. Takže se energie v té oblasti hromadí. So if she's quiet for a few minutes, then it will normalize again. A že když se na pár minut stiší, tak ta energie zase se normalizuje. But let's say she hasn't been talking and thinking. Ale řekněme, že by to byla situace, kdy zrovna nemluví a nepřemýšlí. Then the bulge would indicate that hey, something is not right there. Tak to vyboulení by bylo známkou něčeho, co tam v té oblasti není v pořádku. So you are looking for either bulges or areas which are dented. Takže buď hledáte tohle vyboulení, anebo naopak hledáte oblasti, kde ta energie se propadá. And then we know something is the matter. A potom víme, tam v té oblasti je nějaký problém. Pane Maturu, je možné potkat v těchto dnech, a nejen tedy v těchto dnech, protože se mi jezdívá docela často, osobně? You can meet Master Matura personally, not just today, but he visits Prague quite regularly. Kde v současné době, třeba do konce roku, je možné přijít na jeho přednášku, seminář nebo meditaci? Let's say until the end of year, is it an opportunity to meet you, to visit your events? Yes, I will be here in the first weekend of December to teach two classes, Advanced Pranic Healing and Pranic Psychotherapy. And I think we also have a few events that people can just come and join the meditation or healing. Ano, určitě. Budu tady první víkend v prosinci. Povedu dva semináře, pokročilé pránické léčení a pránická psychoterapie. A navíc bývají k tomu přidružené ještě
přednášky, kde je možnost, aby přišel kdokoliv, i kdo se zrovna neúčastní toho semináře. Mm-hmm. A připojit se i k meditaci je možné? And is it also possible to join the meditation? Yes, always. Ano, vždy. Teď bych se zeptala na pár krátkých otázek, aby mohl pan Matura zase dlouze odpovědět. Okay, I would like to have another short question, so you can have opportunity to give long answers. Okay, good. Co všechno pranic healing nebo prána umí? Oh. První otázka. My first question is, so what actually can pranic healing and prana do? What can you achieve with this? Druhá otázka bude, hodí se nebo může provádět pranic healing každý? And my second question is, can pranic healing be done by anybody? A moje třetí otázka bude, jak vám pranic healing změnilo život? And my third question is, how pranic healing changed your life? Very good. Well, to start with the second one, anyone can learn pranic healing. Tak začnu tou druhou. Ano, každý může se naučit a dělat pranic healing. I have not met anyone so far in the 15 years that I've been teaching. Během 15 let, co pranic healing učím, jsem se nesetkal s jediným člověkem, který was not able to learn and practice pranic healing. Který by nebyl schopný se pranic healing naučit a dělat ho. So, what can pranic healing do? Well, what can it not do? No, a spíš bych se zeptal, co neumí. I say it jokingly, but every time I'm surprised by what can be done using pranic healing, every class or every session that I do with a client or every meditation we guide, I'm you know, astonished and surprised by the effect it has on people. Zní to jako legrácka, ale opravdu na každém semináři, při každé práci s klientem, při každé meditaci jsem ohromený tím, co všechno pranic healing dokáže. But in general, we can say that pranic healing can be used to heal physical ailments. Obecně se dá říct, že pranic healing se dá použít k uzdravení fyzických onemocnění. Of course, the more severe the ailment. Samozřejmě, čím vážnější je ta nemoc. The more time and effort we need to put in the healing to accomplish certain results. Tím víc času a úsilí potřebujete do toho léčení vložit, abyste dosáhli žádoucího výsledku. But for instance, simple aches and pains, usually a few minutes. Ale například jednoduché bolesti, pobolívání něčeho vyřešíte během několika minut. You know, stopping a migraine takes about 30 minutes. Zastavit migrénu trvá zhruba půl hodiny. Helping people release their anger or their sadness, it usually takes 2-3 sessions. Pomoc lidem, aby uvolnili zlobu nebo ulevili si od smutku, trvá většinou tak 2-3 ošetření. For more chronic ailments, you probably need a few weeks of sessions to get tremendous improvement. A u chronických onemocnění budete potřebovat několik týdnů pravidelného ošetřování, abyste dosáhli opravdu viditelných výsledků. After that you need to maintain it once a week for the rest of their lives. A potom je potřeba v tom pokračovat jednou týdně po zbytek jejich života. So by that time usually people take the class and do the healing on themselves. A to je většinou bod, kdy ti lidé se rozhodnou zúčastnit se semináře a pokračovat v tom léčení sami na sobě. I think one of the most spectacular examples I have experienced myself. Myslím, že jeden z nejúžasnějších příkladů, které jsem já sám prožil, is we were giving a healing clinic where we give free healings to people. Dělali jsme léčebnou kliniku, to je znamená je místo, kde dáváme ošetření zadarmo pro lidi. And we did it in a center in Amsterdam where you had to take a few stairs to get to the room where we were doing healing. A dělali jsme to v centru Amsterdamu, kdy bylo potřeba vystoupit několik schodů, abyste se dostali do té místnosti, kde se to konalo. And I saw this lady being helped up the stairs by another lady.
A byla tam paní, které musela do schodu pomáhat jiná žena. Think she must have been 60, 67, something like that. Myslím, že bylo tak 60, 67. So once she was up the stairs, she took her crutch and she walked into the healing room. A když se dostala nahoru na schodiště, tak měla chodítko a pokračovala na své místo. So okay, at one point she, it was her turn, so she sat down. Takže když na ní přišla řada, tak se posadila. And I asked her what the problem is. A ptal jsem se jí, co má za problém. So apparently she had a inflammation in her hip because the cartilage was deteriorating. A měla problém v kyčli, kdy se ta tkáň rozkládala. And she was of course in a lot of pain and the movement was restricted. Měla velké bolesti a nemohla se pořádně hýbat. So okay, well, you know. We only had 45 minutes to do the healing, so I said, well, I'll do what I can, but let's not expect anything. Měl jsem k dispozici 3/4 hodiny na ošetření, tak jsem si řekl, uvidíme, co se dá za tu dobu zvládnout, nic neočekávám. So I took the pranic healing book, I looked up the protocol for, you know, worn down hips and inflammation in joints. Takže jsem si vzal knihu Pranic Healing, našel jsem si postup, jak pokračovat při zánětu v kloubu a při tomto druhu obtíží. And I did the healing, so I cleaned the energy of the hip joint. A dělal jsem ošetření, vyčistil jsem energii toho kyčelního kloubu. And you know, put in fresh prana. Poslal jsem tam čerstvou pránu. And I asked, okay, stand up, how do you feel? A řekl jsem, dobře, hotovo, postavte se, jak se cítíte. So she got up and her face just became bright. Ona se postavila a její obličej se rozzářil. She said, the pain is gone. A řekla, ta bolest zmizela. Oh, wow. to bylo něco. So then I asked, can you climb up and down the stairs? A tak jsem se jí zeptal, jestli bude schopná zvládnout ty schody. And she did, without help. A ona to zvládla bez pomoci. Now I called her a few days later and she said after about 3 days the pain returned. Zavolal jsem jí potom za několik dní a říkala, že asi po 3 dnech se ta bolest vrátila. So to have these chronic ailments to have lasting effect you need to do the healing regularly. Takže aby u těchto chronických potíží došlo k trvalému zlepšení je potřeba to léčení opakovat. But the results can be dramatic. Ale ty výsledky můžou opravdu být dramatické. A ta poslední otázka moje byla, jak vám změnilo pranic healing život? My last question was how pranic healing changed your life. Well, it has changed my life a lot, but it's not like I'm never sick, let's be honest. Změnilo můj život hodně, ale buďme upřímní, neznamená to, že nikdy nejsem nemocný. I mean, we live in the world, the body still gets sick. Žijeme ve světě, kde naše tělo onemocní. You know, I own a company, we make medical equipment, so I can also have a bad day in the office. Vlastním společnost děláme lékařské vybavení, takže samozřejmě někdy v práci míváme náročný den. Yeah, but the difference, the great impact that pranic healing has is when I come home from a bad day in the office. A co je velký přínos pranic healing, když se po tom těžkém dni vrátím domů. I do a meditation or I do a short healing. Udělám si meditaci, udělám si krátké ošetření. Or my wife says, hey, you're cranky, let me do healing for you. A nebo vaše žena řekne, hele, vidím, že potřebuješ ošetření a udělám vám ho. And you feel better. A cítíte se líp? You know, and it the bad day stops. A ten špatný den tím končí. Or when I feel a cold coming up, I do a short healing. Nebo když cítím, že začíná na mě nějaké nachlazení, tak si udělám krátké ošetření. And then there's no cold. A zmizí to. Or you know, coming here on the plane, I think I ate something bad yesterday because I was feeling very nauseous. I couldn't have breakfast. Dneska například, když jsem letěl do Prahy,
Tak jsem měl pocit, že jsem včera něco špatného snědl. Uh-huh. Nemělo mi dobře od žaludku. Maybe I was just nervous. Možná jsem byl jenom nervózní. So when I landed, I called my wife, said, can you do a short healing for me? Takže když jsem přistál, tak jsem zavolal své ženě, jestli mi může udělat krátké ošetření. And I could just, you know, feel her, feel the energy moving out of my intestines and out of my stomach, and I felt better. A opravdu jsem cítil, jak energie odchází z mého žaludku a ze střev a cítil jsem se potom lépe. So it's that simple. Je to takhle jednoduché. But life changing. Ale skutečně to mění život. Já jsem na vašich stránkách objevila také zmínku o arhatické józe. Vysvětlíte mi trošku blíž, prosím, co to je? On your website I noticed a mention about arhatic yoga. Could you please explain more about it? A jak souvisí s pránou? And of course, how is it connected to pranic healing? Yes. So, Master Choa, who developed the pranic healing system and arhatic yoga, he actually started teaching arhatic yoga first. Mr. Choa, který vytvořil systém arhatické jogy a systém pranického léčení, vlastně začal nejprve učit arhatickou jogu. Because his focus was spiritual development. Protože jeho hlavní zaměření bylo na duchovní rozvoj. Pranic healing came later. A pranic healing se objevilo později. But what arhatic yoga is the word arhat means a highly developed person from a spiritual perspective. Co to je arhatická yoga? Slovo arhat znamená člověk, který je velice rozvinutý na duchovní úrovni. It means someone who is wholesome. Je to někdo, kdo je celistvý. Or in certain traditions they are called holy. A v některých tradicích se jim říká svatí. So arhatic yoga is the process where you step by step try to become wholesome. Takže arhatická yoga je proces, ve kterém se krok za krokem snažíte stát tím celistvým. So how do you do that? Well, you start first by practicing meditation that makes you loving and kind towards yourself and others. Takže začnete tím, že děláte meditaci, díky které začnete více milovat sám sebe a ostatní lidé. Now once you have developed that to a certain degree, you can look at yourself with softness, with kindness. A jakmile toto na určité rovině rozvinete, tak začnete sami na sebe pohlížet jemněji a s větší láskou. Because, you know, a lot of people are, including myself, very hard on themselves. Protože hodně lidí, včetně mě, jsou na sebe tvrdí. Now, if you want to become wholesome, you need to be able to look at yourself and say, okay, this is not a very, you know, I don't want this behave certain patterns in myself, like criticism. Mm-hmm. I want to let that go. I want to change it into love. Když se na sebe podíváte, tak můžete si všimnout něčeho, co se vám nelíbí, řekněme, tendence kritizovat. Chcete to změnit na lásku. But if you have not practiced loving kindness towards yourself, you will only beat yourself up if you start to work on that. Ale pokud byste to nedělali s láskou, tak budete na sebe zlí, budete na sebe příliš tvrdí. But once you have practiced that loving kindness, you can look at that quality and say, well, okay, let's change it into something else. Ale jakmile praktikujete tuto milující laskavost k sobě, tak jste schopni se na to podívat a říct si, fajn, je to tady, tak nějak to změním. So that's the basis. Now on that basis, we then build three other meditations. Takže tohle je základ všeho. A na tom potom stavíme další tři meditace. So that first meditation is called a meditation on twin hearts, which we regularly do in Prague. Tato první meditace se jmenuje meditace spojených srdcí a pravidelně se tady v Praze dělá. So anyone can join that. Takže se může přidat kdokoliv má zájem. A teď bude tedy v tom prosinci? So this meditation takes place in December? Also.
Yes. Ano, taky. But we also have a weekly meditation, I think. It's once in 2 weeks. Once in 2 weeks, sorry. Jednou za dva týdny se v Praze tahle meditace dělá. Dělá se na Karlově náměstí ve studiu K3 a je to každé druhé úterý od 7:30. Now, the other three meditations, one is focused on helping you develop awareness. Ty další tři meditace, ta první vám pomáhá rozvinout si uvědomění, vědomí. It's called Dhyan. Jmenuje se Dhyan. Which, when the Buddhist monks went to China, it became Chan. A když buddhističtí mniši přešli do Číny, tak se z ní stala Chan. When the Chinese Buddhist monks went to Japan, it became Zen. A když čínští buddhističtí mniši šli do Japonska, stala se z ní Zen. Now the technique that Master Choa uses is he uses breathing techniques to quiet down the mind before you start your meditation. Ta technika, kterou používá Mistr Choa, používá dechové techniky, aby sklidnili vaši mysl, než přijdete k meditaci. So within minutes the mind is quiet and you can start developing awareness. Takže během několika minut se mysl sklidní a můžete začít rozvíjet uvědomění. And in that awareness you can investigate your life, your habits, your qualities. A v tomto uvědomění můžete prozkoumat svůj život, své návyky, své vlastnosti. And you can look at it with kindness, hopefully. A doufejme, můžete se na to podívat láskyplně. But in that awareness, in that silence, you can also become aware of an inner light. A během toho uvědomění v tom klidu si začnete uvědomovat i své vnitřní světlo. At one point, when you become aware of that inner light, you start to realize that everyone has that light. A ve chvíli, kdy si začnete toto vnitřní světlo uvědomovat, tak se taky uvědomíte, že každý toto světlo má. And when you continue the meditation, you start to realize that we are all these lights in an ocean of light. A tak, jak v té meditaci pokračujete, tak si začínáte uvědomovat, že my všichni jsme světýlka v oceánu světla. So that's the second meditation. The third meditation is then once you realize that light, it helps you to connect directly to that inner light. A ta další meditace je, že ve chvíli, kdy si uvědomujete toto světlo, tak se s ním můžete propojovat. It's called meditation on the higher soul, or in India they call it Raja Yoga. A jmenuje se meditace k vyšší duši, v Indii tomu říkají Raja Yoga. And the fourth meditation has to do with activation of the Kundalini energy. A ta čtvrtá meditace pracuje s aktivací Kundalini energie. To achieve illumination quickly. Aby jste mohli rychle dosáhnout osvícení. Now illumination in this case is defined as you fully realizing that you are that light and not this body. A v tomto případě osvícení znamená, že si plně uvědomíte, že jste to světlo, nikoli v tělo. So all these practices together make you gradually a wholesome person. A všechny tyto meditace, když se spojí dohromady, tak postupně vás činí celistvými. That is Arhatic Yoga. To je arhatická yoga. Děkuji za vysvětlení. Thank you for explaining. Welcome. Dovolte mi ještě zeptat se, jak ovlivnila Arhatic Yoga váš život? Okay, I would like to ask how Arhatic Yoga influenced your life. Well, it made me a better person. No, udělala ze mě lepšího člověka. Like I said before, I have a very scientific mind. Jak už jsem říkal, mám velmi vědeckou mysl. Now, the process of science is you dissect things. A proces vědy je, že všechno rozkouskujete a zanalyzujete. But I use that same mind to cut people to pieces. Ale tu samou mysl jsem používal k tomu, abych lidi setnul. I mean, not that I was a very horrible person. To neznamená, že jsem byl nějak strašný člověk. I hope. Doufám. But you know, I tended to be very, very critical towards people. Ale
měl jsem tendenci být k ostatním hodně kritický. So once you become aware of that tendency, Arhata Yoga helped me to change that and release that quality. A jakmile jsem si tu tendenci uvědomil, tak arhatická yoga mi to pomohla změnit a zbavit se toho. Then you realize that that has to do with, you know, insecurity and, you know, low self-esteem. Nakonec si člověk uvědomí, že to souvisí s pocitem nejistoty a s nízkým sebevědomím. Then you realize that that has to do with not acknowledging your qualities. Souvisí s tím, že si neuvědomujete své vlastnosti, své dobré stránky. Then you realize that that has to do with you not realizing who you are. A to souvisí s tím, že si neuvědomujete, kdo skutečně jste. So all of that is how Arhata Yoga, from a very fundamental level, it changed me from the inside out. A to všechno takhle mě to na úplně té hluboké podstatě změnilo zevnitř ven. So that's actually the main reason I did the teacher's training and started teaching these courses. A tohle je ten hlavní důvod, proč jsem začal ty kurzy učit, proč jsem si udělal ten instruktorský výcvik. It changed my life so much for the better that I wanted to help people do the same for themselves. Tak moc to změnilo můj život k lepšímu, že jsem chtěl umožnit i jiným lidem, aby měli tuhle možnost. Co tedy nabízíte? Co všechno děláte pro veřejnost? So what all can you offer to public? What courses you do? Well, Master Choa developed a whole range of courses. So you have the healing courses. Takže Mr. Choa vyvinul celou škálu kurzů, takže máme tady kurzy na léčení. Which deal with physical, emotional healing. A ty se zabývají fyzickým a emocionálním léčením. Mental healing. Mentálním léčením. Then you have the spiritual courses. Potom jsou tady duchovní kurzy. So Arhatic yoga. To je arhatická yoga. But also the introduction to that, which is called achieving oneness with the higher soul. Ale také první představení těchto věcí, které se jmenuje dosažení jednoty s vyšší duší. Which we just had a class with in July. Here in Prague. A to jsme tady v Praze dělali v červenci. Then there are also the what I like to call the improve your life courses. A potom jsou kurzy, které zlepšují kvalitu vašeho života. So for instance, Kriya Shakti, which is the science of materializing your wishes. Například Kriya Shakti, což je věda, jak zhmotnit vaše přání. I mean, you know, achieving what you want to achieve is actually a science and energy is involved. A dosáhnout toho, čeho chcete dosáhnout, je vlastně věda a pracuje s energií. Then there's pranic feng shui, so how to arrange the energy in your house and in your office for maximum energy and maximum success. Potom je tady pranické feng shui, které pracuje s tím, jak maximálně zvýšit úroveň energie vaší kanceláři nebo doma, abyste z ní měli co největší užitek. Because the house is also a sort of living being, it has energy flows. Protože dům je taky svým způsobem živá bytost, ve které proudí energie. Then there is practical psychic self defense, how to keep out unwanted influences. A potom je tady taky praktická energetická sebeobrana, která pomáhá, abyste si ty nežádoucí vlivy drželi od sebe. Bylo by možné požádat o malinké cvičení třeba pro diváky? Is it possible to get some small exercise on this for our viewers? Nebo fígl, nebo pomůcku, nebo něco malinkého. Or some tip, or something small to help ourselves. Well, the best tip I can give is to, and it's maybe very cliché. Ta nejlepší rada, kterou vám můžu dát, a možná to bude znít jako klišé. Is to think well of others. Je mít o druhých dobré mínění, přemýšlet o nich v dobrém. The interesting thing is, if someone has negative thoughts about you. Zajímavá věc je, že když někdo o vás má negativní myšlenky.
You can, if you're clairvoyant, you can see this ball of energy, which is usually, you know, a reddish, yellowish in color. Kdybyste byli jasnovidní, tak uvidíte takovou kouli energie, která je taková červenavě žlutá. Being released from the aura of the sender, going to the aura of the receiver. A ta vystoupí z energie toho, kdo tu myšlenku má, a přesouvá se do aury toho, kdo je cílem té myšlenky. And then the aura of the receiver becomes smaller and, you know, less luminous. A ta aura toho, na koho byla ta myšlenka vyslána, se zmenší a je méně zářivá. And usually that person's mood will change. A obvykle to změní i náladu toho člověka. Now, interestingly enough, the aura of the sender also becomes smaller. Ale co je taky zajímavé, že aura toho, kdo ji vyslal, se také zmenší. Yeah, so with pranic healing you can just scan the aura, we call it scanning, and then you can verify this. V pranic healing můžete skenovat, my tomu říkáme skenování auru, a můžete si toto ověřit. Mně se líbí, jak pan Matura, jak je prostě vědec s každým colem, jak všechno ověřuje. I like that you're really scientific on all levels, that you everything need to check and verify. Yes. Well, actually, that's how Master Choa trained us. You know, he's also very scientific, very clear. You know, he's an engineer, so his mind is very... Ano, to je ve skutečnosti to, jak nás učil Mr. Choa, protože on byl chemický inženýr, takže taky velice jasná vědecká mysl. Now, the interesting part is, if then the receiver thinks good thoughts about that person, for instance, okay, you know, you must be having a bad day, or, you know, it's okay, I forgive you. A ta zajímavá část, když ten člověk, který přijal tu myšlenku, tak si řekne, dobře, tak měl jsi špatný den, a ti odpouštím. You can see the aura of the receiver expanding again and becoming brighter. Tak si všimnete, že jeho aura se znova zvětší a prozáří. Interestingly enough, the aura of the sender does not change. Ale současně, to je taky zajímavé, aura toho, kdo to vyslal, se nezmění. So thinking well of others, forgiving others is about your own health, not of that of the other. Takže přemýšlet o druhých hezky a být k ním milý je ve skutečnosti o vašem vlastním zdraví. So that is the strongest defense, because as you do this, your aura becomes stronger and brighter. A to je ve skutečnosti ta nejsilnější obrana, protože když to děláte, tak vaše aura je silnější a je zářivější. So if your aura is really strong, that energy cannot penetrate it, even if they are sending you very negative thoughts. Takže když je vaše aura silná, tak i kdyby vyslali hodně silné negativní myšlenky, tak do vaší aury se nedostanou. Yeah, so that's the ultimate self-defense, having a very strong aura. To je ta ultimativní, ta nejvyšší energetická sebeobrana. Zeptám se na závěr taková možná trošku dětinská otázka. Now in the end I would like to ask maybe a little bit childish question. Když pracujete s pránou, přijímáte ji také jako potravu, nebo ji využíváte pouze pro uzdravování a práci jen se zdravím a z duší člověka? When you work with prana, do you also take it as a food substitute, or do you just use it for good health? We just use it for good health. The practice of living on prana. My využíváme pouze k udržování dobrého zdraví, ta praxe života pouze na práně. Is something Master Choa has said is possible. Je něco, o čem Mr. Choa říká, že je možné. But he said my purpose here is to teach healing and meditation. Ale říkal, můj účel tady je naučit vás léčení a meditaci. So he would always just break off the topic and say, no, let's discuss healing. Takže by vždycky od toho tématu ustoupil a řekl, ne, teďkom se jdeme bavit o léčení. So I have no knowledge on that subject. Takže tomuto tématu nemám žádné vědomosti. Velice často hovoříte o svém mistrovi. Pardon, já se podívám na papír. O jeho celé jméno je Choa Kok Sui. You very often mention your spiritual teacher, Master Choa Kok Sui. Yes. Well, he's the founder of modern pranic healing and erotic yoga. Ano, on je zakladatel moderního pranického léčení a arhatické jogy.
And he's the continuing inspiration for a whole lot of people. A on je neustálá inspirace pro velké množství lidí. Even though he left his body in 2007, we still feel him very close and near. I když opustil své tělo v roce 2007, tak pořád jej tady vnímáme velice silně. Now, Master Choa developed pranic healing in our Hatha Yoga. He started developing it actually at a very young age. Mr. Choa začal vyvíjet pranic healing a arhatickou jogu, když byl velice mladý. And at one point he met a very gifted clairvoyant. A v jedné chvíli se setkal s velice nadanými jasnovidci. So what he would do is he would take the teachings he received from his spiritual teacher. Takže co dělal? Vzal učení, které dostával od svého duchovního učitele. On healing, for instance. Například o léčení. He would experiment with it. Experimentoval by s nimi. On himself mainly. Většinou sám na sobě. And once he was satisfied that the technique was safe and it worked as it logically should work. A jakmile byl spokojený s tím, že ta technika byla bezpečná a že fungovala tak, jak on si myslel, že by měla fungovat. He would do a healing and have the clairvoyant observe what is happening. Udělal by léčení a ten jasnovinec by sledoval, co se děje. And based on that he would fine-tune what he would do. A na základě toho by ještě vyladil ten postup. And then he would in the weekends or he would fly to another island in the Philippines where he lived. A o víkendu potom letěl na jiný filipínský ostrov, než na kterém žil. And he would do the same experiment and have that clairvoyant observe as well. A udělal by ten samý experiment, který by zase sledoval jiný jasnovidec. And then he would compare what these two clairvoyants said. A potom by porovnal to, co ti dva jasnovidci řekli. So he had them validate each other, without them knowing, by the way. A ověřoval tak, co oni viděli, aniž oni dva by si toho byli vědomi. So that's how he developed pranic healing and Hatha Yoga, very systematically, you know, with observations and experiments. A takhle vyvinul pranic healing a arhatickou jogu pozorováním, experimenty. And in his mind, that was it. He was supposed to develop this system, put it down in a book, and that was it. A v jeho mysli to měl nastavené tak, že má vyvinout ten systém, napsat knihu a tím je to hotovo. But then apparently his spiritual teacher told him, no, you have to go out and teach this. Ale jeho duchovní učitel potom řekl, ne, teď je potřeba, aby si s tím šel do světa a učil to. So of course, he did. A on to udělal. A jak jste ho potkal vy? And how did you meet him? I met him in 2002. Potkal jsem ho v roce 2002. At a Pranic Healing World Convention in Italy. Na světovém setkání Pranic Healing v Itálii. And it was very matter of fact, you know, we were having dinner. A bylo to hodně zajímavé, měli jsme večeři. He dropped by the table. Sedl si k nám ke stolu. And we were introduced. Představili nás. And it was just a chit-chat. A prostě jsme si jenom tak povídali. You know, nothing dramatic, nothing deeply spiritual. Nic dramatického, nic hluboce duchovního. Just a regular chat between two regular people. Prostě běžné povídání dvou běžných lidí. And that I think I love the most about him. In the end, he was just a normal person. A to je, myslím, jedna z věcí, které mám na něm nejradši. Nakonec to byl úplně normální člověk. And you know, as one of his students, I try to, you know, emulate him and just be a regular person. A tak jako jeden z jeho žáků se to snažím taky tak dělat, a být běžný člověk. You know, we don't need to make everything big and mysterious, and no. Není potřeba ze všeho dělat velkou vědu, aby to bylo mystické, tajemné. Here's a healing system. Here's how you do it. Now. Go heal yourself. Tady je léčivý systém, víte, jak to máte dělat, tak jděte a používejte ho. A napsal jste nějaké knihy? Did you write some books? No. Stejně jako Mr. Choa, jdete a učíte. So the same as Master Choa did, you go and teach.
We go and teach. Yeah, some of his more senior students that were with him for 25 years, they have written books. Ano, já to tak dělám. Někteří z jeho opravdu pokročilých žáků, kteří s ním byli 25 a 20 let, tak napsali knihu. And they're very active on the internet with videos and online meditations. A opravdu aktivně působí na internetu, natáčí videa, vysílají. So he rewarded them with the title of Master Pranic Healer. A dostali titul Mr. Pranic Healing. Of which there currently are only 9 in the world. A v tuhle chvíli těchto lidí je na světě pouze 9. And the rest are just, you know, we are working very hard improving ourselves. A my ostatní pracujeme tvrdě na tom, abychom se zlepšili. Becoming more wholesome. Abychom byli celistvější. And trying to make the world a better place. A snažíme se, aby svět byl lepší místo. Velice vám děkuji za rozhovor. Thank you very much for interview. You're very welcome. A doufám, že na vaší meditaci a akci na začátku prosince se sejde co nejvíce lidí. And I hope that at the beginning of December there will be many, many people coming. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. Thank you for having us. Děkuji vám za rozhovor oběma.